Krásny slnečný deň všetkým prajem. Dneska tu mám špeciálneho hostia Jozefa Holonga, ktorého som stretla cez kurz Restart 21 a vlastne o tom chcem dneska rozprávať. Ahoj Pepo. Krásny deň, ďakujem za pozvání, díky moc. Takže Restart 21 je online kurz, ktorý Pepo vytvoril. Veľmi mi pomohol a ja som sa venovala sebarozvoju už dlhšie, ale Restart 21 mal na mňa veľký vplyv a ma vlastne nasmeroval úplne iným smerom, ako som myslela, že že ma nasmeruje. A vlastne chcem sa ťa, Pepo, spýtať, ako vznikol Restart 21 a vlastne čo ťa k tomu podnietilo k Restartu 21? Tak ja ti ďakujem za pozvání, fakt si toho vážim. Restart 21 vznikl na základě toho, že já jsem vlastně pořád dokola se mi opakovaly ty samé otázky, kde lidi se mě ptali na ty samé věci. A vlastně já jsem si prošel takovým životním obdobím, kde jsem zažil velký úspěchy, pak jeden velký pád. No a pak jsem přišel na to, že to je všechno v mysli, že vlastně ten život, který žiju, tak vlastně jenom já jsem si to vytvořil. A všechno to začalo v mojí mysli. Takže vlastně já, když jsem myslel úspěšně, když jsem měl nějaký sny a cíle, tak jsem si je splnil. No ale pak, když jsem zase se bál, měl jsem strachy, že spadnu na dno a o všechno přijdu, tak se mi to taky splnilo. No a právě pak jsem přišel na to, že hlavně z knih, jak to funguje. No a potom, když jsem začal sdílet různý videa tady to, tak jsem přišel tady na ty věci. A lidi se mě ptali na různé otázky, no a pak jsem si řekl, že vytvořím online kurz, kde vlastně na všechno tady to odpovím, tady ty základní věci, že každý z nás si vytváříme tu realitu podle svýho a hlavně to začíná z myšlenek, takže jak říkal Henry Ford, ať už věříš tomu, že to dokážeš, nebo věříš tomu, že to nedokážeš, tak v obou případech máš pravdu. A fakticky je to o tom, v co věříš a na co myslíš. Takže proto vznikl Restart 21. Skvělý koncept a musím povedat, že odporúčam. Ďakujem. Ako vlastne každá tvorba alebo nejaké veľkolepé dielo má nejaké úskalia, nejaké ťažké chvíle. Prechádzal, môžeš nám povedať teda, že o nejakých určite takých chvíľach a kde si myslel, že neviem, že či to pôjde, alebo vždycky si veril v to, že to vyjde. Vlastne Restart 21, jak si jim prošla, takže víš. Je to prostě, skládá se to z prezentace, je tam podkladová hudba, tu prezentaci přečítám, takže vlastně šlo o to vytvořit nejdřív tu prezentaci, přepsat ten text, potom to načíst, dát tam podkladovou skladbu a potom to nahrát na internet. A já jsem takhle vlastně vytvořil celý první týden a sakl se mi počítat a všechno se smazalo. A tam jsem se rozmýšlel, jestli to udělám nebo neudělám. Hodně jsem přemýšlel, protože mi to bralo hodně síly, energie. Já jsem to vytvářel skoro 3 měsíce, nebo možná přes 3 měsíce. A tam jsem si říkal, že mě to zkouší. A říkám si, ne, prostě jdu do toho. Takže jsem stál a udělal jsem to znova a bylo to ještě lepší. Takže pak samozřejmě, když jsem to chtěl spustit, tak jsem potřeboval nějakou platební metodu, web. A tohle všechno, pořád mi se takový jakoby překážky jsem dostával, ale šlo o tu vytrvalost, disciplínu a nakonec jsem to dal, no. A přesně jak říká, že každý ty projekty, velký projekty, prostě stály spoustu energie, času a toho všeho a nic se neděje ze dne na den. Tak skvěle, že jsi zotrval a pomáháš vlastně teraz lidem a děkuju. Pomáháš teď ľuďom? No, stačí. Pomáháš teď tisícky lidí. Ještě řekni jenom skvělý, jenom to řekni znova, tam se to střihne, řekni jenom, no, že skvělý, že teda pomáháš lidem. Ne, skvělý, že jsi to vytvořil a pomáháš dneska lidem a to všechno. Hej. Takže skvěle, že jsi teda vytrval a dneska pomáhá tisícky ľuďom. To je úžasné. Díky. A vlastně já jsem počas sebarozvoja som stretla veľa inšpiratívnych ľudí alebo nasledovala inšpiratívnych ľudí a vlastne to je jeden človek, ktorý ma inšpiruje a práve preto
za to video začať. Děkuju, děkuju, vážím si to opravdu za tejto pozvání. Co teď, počkej, chci som to spomenúť. No, otázku další, ne? Mhm, práve to, že ja som tu celá ten reštart, ale čo tam dáme. Ja som chcela trochu aj o tebe rozprávať vlastne, že co deláš. A to môžeme zmeniť, ne? To môžeme zostrihať. Jo, tam sa to môže zostrihať úplne všude všechno. Počkaj. Pepo, sledovala som tvoju web stránku a vlastne tvoju tvorbu, čo všetko si vytvoril. A venuješ sa aj iným online programom? A ne, chcem to spomenúť? Nechcem to spomenúť. Chcem hovoriť o projekte, vlastne o novom projekte, ktorý deláš teraz. Dobre, tak jenom řekni třeba jenom, jestli chci něco pozdílet, nebo kde mě můžou lidi vidět, nebo něco takového třeba. Hej. Ale chcem viac o tom restarte 21. Ještě chceš o restartě? Tak já nevím, co jsi tam ještě napsaný. Počkej, vlastně jako to vzniklo. Čo k tomu podnetilo, to vzniklo po tej tvorbe, vlastne to bolo všetko o tom. To video není tak, aké chcem. Je dobrý. Chceš to raz znova? Ne. Úplne inak, ako som si to predstavovala. Ne, v pohode, je to dobrý. A práve to, že je toto prvé, ja som ťa ani nevnímal, čo si hovoril. To nevadí, to vôbec nevadí, to je normálne. Hej. Chceš na čas? No, chcel som si spávať na hodinky, ale nemám hodinky. Ale je to skvělý, dobře to dáváš. Práve to, že som to dala, čo zo mňa vypadlo, to vypadlo. No, ale práve to je super, že hej, že proste človek nejak začne. A to potom už ide. No. Chcem povedať. Čokoliv. Chcela som vlastne pomôcť aj vlastne s tvojim advertising, akože o tých projektoch, na ktorom robíš, vieš, na tej meditácii a tak. Na čom ešte pracuješ? Nemusíš nejaký advertising. Môžu to zmínit, akurát tady stejně jde o to, že to nemáš teď jakoby komu nabídnout, ale jde o to, že třeba ty lidi, kterým to bude zajímavý, tak se na to podívají. Hej. Třeba na tu stránku, jenom můžeš se zeptat, co teď připravuješ. Jenom třeba, co teď připravuješ, nechceš pozdílet s náma, co teď připravuješ. Hej. Na čem teď pracuješ a tak dále. A, mám dobrou otázku. Jo, má napadla akorát. Takže... Hezký úsměv, všechno v pohodě si, jo, takhle krásná. Tak. Počkej, jaká byla moje otázka? Počkej. Na tolko myšlienok, ty kokos. Nevadí. To bola fakt dobrá otázka. Preto chodím so zošitom, aby som ni na nič nezabudla. Mám toto myšlienok. Počkaj. Lebo pomohol si tisícké ľuďom. Počkej. Čo by si... Aha, to nenakáš? Jo, ale kúkam na ľudí. To je skvelé, že ťa nudím. No, tak ja ťa nechávam, aby si sa hezky do toho dostala. Hej, hej. Pomohol si tisícky ľuďom, ale niektorí ľudia proste nevedia, ako začať. A akú radu by si dal ľuďom? Kde začať s tým sebarozvojom? Alebo proste... Hej, ako začať? Ako na to?
Tak vůbec, aby jsem řekl na začátek, co to vůbec je osobní rozvoj. A ono jde o to, že ten školní vzdělávací systém nás neučí, jak být šťastný, jak být zdravý, jak být úspěšný, jak být třeba bohatý, finančně svobodný. A my jakoby doděláme tu školu a školní systém nás spíš naučí, jak se naučit to jedno řemeslo a to pak vlastně, když jdeme do té práce, tak to děláme, většina z nás, celý život třeba. No a právě, co to znamená osobní rozvoj? Osobní rozvoj je to, že bychom měli neustále růst, vzdělávat se, pracovat na sobě. A já mám taky pořekadlo, že prostě uč se od lidí, kteří už to dělají, kteří dělají nebo dosáhli toho, čeho chceš dosáhnout ty. A od těch lidí se uč. A to je přesně ono. Takže co já bych doporučil lidem, učte se, pracujte na sobě, vzdělávejte se. Teď nemyslím, mějte vysoké školy, ale prostě učte se od lidí, kteří už dělají to, co chcete dělat vy. A pracujte na sobě každý den, čtěte knihy, jezděte na semináře a makejte na sobě. O tom to celý je. Čím víc se budete dozvídat, tak tím víc zjistíte, jak málo toho víte. A všechno to je dneska o vědomostech, protože ten, kdo má vědomosti, ten, kdo má informace, tak ten má bohatství, má všechno. Takže je potřeba se vzdělávat, pracovat na sobě tady tím stylem. Skvělá rada, Pepo. Děkuju. Taky jsem se chtěla zpýtať, na jakých projektoch teraz pracuješ? Čo také, hej, čo ďalej, lebo máš zopár online programov a co dál? Tak, já se zabývám, já preferuji v životě rovnováhu, protože jsem zažil období života, kdy jsem byl, ulítával v materiálním světě, prostě jsem jenom honil statky, peníze, než jsem si splnil všechny cíle a tam jsem zjistil, že vlastně peníze mě nenaplňujou. Dávají svobodu, ale nedávají mi to štěstí. Pochopil jsem, že tam není to štěstí v těch penězích, že tam o tom to není. No a potom jsem spadl na dno, přišli jsme o všechno a pak jsem vlastně přišel na duchovní věci, spirituální. A tam jsem pak ulítával taky, to znamená, že jsem pak chtěl jenom meditovat a být v klidu, být tady a teď. A už jsem odmítal tu hmotu, což taky bylo špatně. A teď se snažím rovnováhu, vyrovnávat to, jak ten materiální život, tak ten duchovní život. A vlastně to mi přináší největší štěstí. A teď momentálně, vlastně já mám projekt na kryptoměny, kde učím lidi investovat do kryptoměn. Pak mám projekt třeba Restart 21, tý jistou cestou k cíli, tam vlastně učím, jak správně pracovat s myslí. A teď vlastně se rozjíždí projekt Body Restart, kde učíme lidi, jak trénovat a správně se stravovat. Ale na čem teď vážně ujíždím a na čem teď intenzivně pracuju, tak je teď můj nový projekt, kde se zabývám meditacema, jogou a čakrovým systémem. Protože tohle je taková nauka. I ty poslední roky, kdy pracuji s lidma a lidi, kteří prošli mými kurzy, myslej pozitivně, myslej konstruktivně, čtou knížky, jezdí na semináře, tak stejně jsou lidi, kteří jakoby se pořád zastaví někde a nepustí je to. A to je právě ono, když my máme v sobě nějakou tu zlost, nenávist, závist a jsme zablokovaní v těch čakrách, tak ten život, ono nás to nepustí, abychom žili ten život naplno a cítili tu lásku a plnili si ty sny a cíle a viděli ty věci i tím třetím okem z vyššího úhlu pohledu nebo z vyššího nadhledu. A vlastně právě proto teď mi tohle dává obrovský smysl, a teď se na tady to nejvíc zaměřuju. Takže čakrový systém, meditace, yoga. Je tam cvičení 10 minut denně, je tam meditace 10 minut denně, kde si vlastně ty srovnáš ty myšlenky. Uděláš si tam priority, co chceš v životě, pak ty myšlenky vlastně rozvádíš dál. No a pak tam je ten čakrový systém, kde se čistíš jako člověk a je to neuvěřitelný, funguje to neskutečně a vlastně východní kultury tady to používají tisíce let, akorát v té západní kultuře to ještě nepoužíváme, no. Takže tohle to chci teď tady pořádně rozjet a tady na tom pracuju teď. Hodně to se mnou rezonuje. Super, tak se máme na čo těšit. Určitě. Paráda. Pepo, ďakujem moc za rozhovor a všetkým prajem veľa šťastia na cestě seba spoznávania. Majte sa. Rádo se děje. Já děkuju za pozvání a mějte se taky nádherně a pracujte na sobě. Čau. Čau. Ahoj. No hele,